Thank you.
Hraj normálně, nebo mi se píčeli.
dobře? Ne, tak je to jeden bod, který dali, jinak jsme 4 posrali my, tak... Ah, olha a capa, olha a capa.
Děkuji, za chvíli taky nahrát. Já nechci mluvit blíž k tý sítě. Ne, tohle je prostě blok, jo, to je její body. Jo. Potřeba bych to dozadu. Tohle je jako úplně nebylo. Tak musíš taky volat. Čas, čas. Ty kráso. Vadí.